602.00 začíná další díl. Čo je Bratislava? Máš nějaký oblíbený hud v Brně? No tak ja som turista, čiže střed. Tak by nás někam na snídaní. Poviem večerka, lebo majú vécko. Jdu na kafe, kam to bude? Peťo z Bučku ma namotal na Monogram. Minul som bol v Industre a bolo to výborné. Když hledáš sladký? Sorry, pečeme inak. Proste koláč s cvrčkom. Chlapový příběh muže, tím mužem budu já. Nějaká oblíbená pekárna? Tak dezertina asi je taký ten level, ktorý ja milujem. Vyslovene nepotrebujem nič iné. Poďme na oběd. Burger v Bučku. Toto je miesto, kde ja bývam vždycky 11:25, tuto prvý, čiže nemôžem povedať nič iné. Před chvilkou ho dojet, jo? Takže tato odpověď je pravda. Mezinárodní kuchyně. Naposledy ma trochu sklamal Bonjour, takové mania. Tak nechte mě to dokončit a Brno povokřát. Pizza. Ja nie som veľmi neapolský štýl, ale musím povedať, že Doughboy je akože úplná špicač. Kam by si šel jíst večer? Asi nemôžem v Brne povedať lokál pražský, že? Ale kolenou bláhovky a s takouto guličkou nívovou, čo som prvýkrát v živote zažil tam, tak... Jo? Výčepák byl nasranej? Jo, áno. Takže byl si tam správně. Jen bez pro naše město si přeju letos zas. Pivo v Brně. Kolenou bláhovky, Plzeňská obláhovky. Víno v Brně. Jungle by Just Wine. Neviem, že, či je to akože úžasné na brněnské pomery. Mali tam slovenské vína, rakúske vína, úplne jak doma. Drinky, koktejly, bary. Výčep na stojaka na tom námestí s tým kostolom. OK. A potom si sadneš na obrubník. Za mňa magické miesto. Večer na obrubníku pred výčepem. Jako já si myslím, že tohle je taková vlastně turistická záležitost v Brně. To je hezký zažít. Ja som turista. Tak pojďte všichni stančit, hoďte mi svůj hlas. Máš guilty pleasure? Nevzal tě Peťo do nějaký svý klenoty v Brně? Ja už viem, áno. Ema chlebíčky. A sme si zobrali asi 4 každý. Super. Takže doražte do Brna, protože Brno je ta adresa. Brno má navíc svýho průvodce Gourmet Brno, Gourmet Jižní Morava, tam těch tipů najdete hromadu. A natočit tohle video jsme mohli i díky podpoře, kterou mi posíláte na Hero Gastromapa Lukáše Hylíka. Když se přidáte, budu moc rád.